To, co je důležité, aby jsme pochopili, je, že existují dva druhy minerálů. Jsou organické minerály a anorganické. Většina z vás to víte. Jaký je mezi nimi rozdíl? Organické jsou pro tělo přirozené. Vstřebává je snadno a zabudovává je do svých orgánů, tam, kde potřebuje. A jak je to s anorganickými? Anorganické minerály tělo je schopné vstřebat a je schopné je použít, ale pouze jako nouzové řešení. A nedělá to dobrotu. Lidi jezdí do lázní, my jsme nedávno byli s manželkou v Karlových Varech, pijí tam minerální vody a že to je léčivá voda, takže lidem to pomáhá. A opravdu jim to pomáhá. Jak je to možné? Jaké to jsou minerály? Organické nebo anorganické? To jsou anorganické minerály. Jak to, že jim to pomáhá? Protože jich mají málo. Protože mají nedostatek minerálů a proto ty anorganické minerály tělo veme jako nouzové řešení a zabuduje je tam, kde potřebuje.